Ahoj děti, na straně nadepsané 9, prázdná hvězdička, pokračujeme druhým cvičením. Prohlížím si tohleto cvičení, já si myslím, že jsme ho už několikrát dělali, jo. Takže prosím, zcela samostatně přerušte video, vypracujte cvičení, opět si video puste, no a porovnáme řešení. Tak se dejte do práce a já vám přeji hodně štěstí. máte hotovo. Skvěle. Zadání, které jste si přečetli nejdříve, jste se dozvěděli. Počítej a napiš. Tak máme tady autobus, který jede od zastávky k zastávce. Nejdříve jsou zde dvě děti, dva cestující. Tady. No a tady byla zastávka a co se tam stalo? No, tohle jsou ty dvě děti, které tam byly původně. A jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest přibylo. Takže když přibylo, přidáváme plus 6 a 2 plus 6 rovná se 8. Tak a jedeme do další zastávky. No, takže tady ty dvě děti. Jo, tady v tomhle tom vokínku. A jinak je to všechno úplně stejné, takže nám tady přibyl pouze Jeden kluk vtek k šiltovce a pruhovaném tričku, takže 8 plus 1 rovná se 9. Tak pojďme se podívat na řešení. 2 plus 6 rovná se 8, plus 1 rovná se 9. No ale tohle není všechno, my se podíváme ještě na interaktivní cvičení. Tak rozjedeme autobus a tohle... Ano, je to, co jsme před chvíli vyřešili. 2 plus 6 rovná se 8 a tady čeká ten kluk. Plus 1 rovná se 9 a jedeme na další autobus. Tak, rozjedeme autobus a vy už mě raďte. Slyším plus 3 a v autobuse Máme pět cestujících. No, a vy už vidíte, že tam dvě děti čekají. Radíte plus dvě, rovná se sedm. Tak, ještě další autobus, rozjedeme ho. Slyším plus jedna, rovná se kolik? Šest. A? plus 3 rovná se 9. Tak a ještě jeden autobus by tu měl být takový malý, takže k babičce přisednou tři děti, rovná se čtyři a tady ještě nastoupí jedna a to se rovná pět. Jo, on je tady ještě jeden autobus, no tak to děláme všechno. Čekám na, na povědu, ano. Aha, tak už jsem slyšel skoro všechny děti. A nyní plus čtyři, rovná se devět. Tak. Takže jsme si tady v tom druhém cvičení trošku procvičili příklady na sčítání do devíti.